Děkuji za slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Přeji příjemné zažití oběda a doufám, že vás neuspím. Jak bylo zmíněno, to, co bylo dopoledne v velkém přehledu, tak teďka bude v takovém detailnějším, ale ne úplně detailním pohledu. Takže z mé strany to bude síťová infrastruktura a oblast monitoringu svázaný hodně s tou síťovou infrastrukturou a v souhrnu takový makropohled na obě dvě tyto oblasti a nějaké výhledy a úvahy do budoucnosti. Ta síťová infrastruktura je specifická oproti té běžné internetové infrastruktuře, jak ji známe z toho domácího použití a od komerčních operátorů. To tady Erik, Jan i Andreas svým způsobem naznačili. Technologicky nebo klasicky síťařsky jsme unikátní v tom, že připojené sítě jsou z hlediska adresových rozsahů velmi, velmi robustní. Kdyby jsme to počítali historicky, jak jsou to takzvané té historické třídy B i sítě, těch je velké množství, jsou to univerzitní sítě. Na druhou stranu je tam v těch infrastrukturách koncových velké množství unikátních zařízení, které generují velmi robustní trafik, který není nějak rovnoměrně rozložený v čase, ale má většinou charakter nějakých barstů, nějakých velkých skoků v řádu jednotek i více gigabitů nahoru dolů. Ty aplikace, které tou sítí jsou realizovány, jsou velmi citlivé na ztrátovost, na zpoždění a na variabilitu zpoždění, tedy na jitter. A to klíčové, čím se vlastně v těch sítích a v té naší musíme vypořádat, je takový ten řetězec, že někde vznikají data, často na unikátních zařízeních, ta data nejsou malá. Ta data je nutná dostat někam na nějaké úložiště, pak je nutné je dostat k místu zpracování, výsledky zase dostat na úložiště a takhle to běží neustále dokola. Přičemž se nebavíme o nějakých datech v řádu jednotkách, stovkách, megabajtů, ale bavíme se o řádech daleko vyšší. A to je přesně ta věc, kterou tady zmiňovali dopoledne kolegové ze zahraničí. Tohle to neuděláte dodavatelským způsobem, tohle to stavíme jako komunita. Prostě iluze si myslet, jestli někde na univerzitě, na ústavu budete mít nějaký nový HiFi mikroskop, který vygeneruje 2 až 4 tera na jeden vzorek, tak že si objednáte službu té konektivity a někam to tou takto dodanou službou dostanete. Na tom buď budeme spolupracovat všichni od začátku až do konce, anebo jsme jenom slepou větví lidstva. Tohle se prostě nedá postavit ani na té síťové úrovni tak, že si objednáte port a všechno to tam je a máte to a zrealizujete. Není to prostě možné. Já se teď omezím na tu z té velké sítě naší komunitní, na tu páteřní síť, kterou spravujeme. A z hlediska toho, co jsem zmínil předtím, jsou tam nějaké klíčové parametry té sítě a to je volná kapacita a něco, co bychom mohli nazvat bezpečným agregačním poměrem, tedy to, aby kapacita koncových portů směrem k uživatelům, kdy se sčítá do těch robustních páteřních linek v centru té sítě, vykazovala přijatelný poměr z hlediska provozu, který potřebujeme přenášet v aktuálním čase, nikoli v průměrně. Z toho jsou odvozeny takové věci, jako hledat neustále optimální topologii té sítě se zajištěním maximální spolehlivosti a stabilitou těch parametrů. A pracovat také s tím, že potřeby uživatelů se v čase mění. Naši uživatelé jsou často závislí zase na projektovém financování, takže jejich přání víceméně jsou splněna v souvislosti s tím, když je vypsán vhodný program projektový a nejsme schopni dopředu predikovat přesně, kde, kdy, co bude v jaké části sítě potřeba. Takže celý ten návrh té infrastruktury musí disponovat vysokou míru flexibility, abychom s tím mohli pracovat. My tu síť budujeme převážně vlastními silami. Jedinou věc nebo jedinou vrstvu, kterou si pronajímáme, je ta fyzická vrstva, kterou dominantně tvoří optická vlákna. A všechno nad tím si budujeme sami. Ta vyšší vrstva nad těmi optickými vlákny je optický přenosový
optická přenosová vrstva, o tom asi detailně bude mluvit po mně Honza Radil. A na této úrovni už poskytujeme služby speciálním uživatelům, služby na úrovni optických komunikačních kanálů. Celá síť je technologicky na té optické vrstvě realizována technologií vlnového multiplexu. A toto, ta nám vytváří základní stavební prvky, tedy spojení bod-bod, které buď mohou konzumovat, ale jenom většinou speciální uživatele, a nebo to konzumují jako stavební prvek ty vyšší vrstvy sítě. Přičemž ta vyšší vrstva sítě na úrovni L2, L3 IP, tak jak ji známe z těch vrstevnatých modelů, tak je realizována na standardu IP-MPLS. Když to vemu od té fyzické a optické přenosové vrstvy, jak už tady bylo zmíněno, že ta síť stojí asi na 6000 kilometrech optických vláken, z toho necelé 2000 jsou jednovláknové trasy. Naše strategie je redundantní připojení páteřních uzlů už na té fyzické vrstvě. A ta technologie vlnového multiplexu je realizována na dvou vendorech, bych mohl říct. Obecně pracujeme s kanály o kapacitách 1 až 100 gigabitů. V jádře té optické sítě můžeme na jedné trase aktuálně provozovat až 80 kanálů, je tam 50 gigahertzový spacing. A jak jsem říkal, vytváříme na této vrstvě spojení bod-bod. Pro uživatele jsou zde k dispozici čistě fotonické služby, tedy služby, které jsou na úrovni fyzikální vlny, zjednodušeně řečeno z místa A do místa B, anebo takzvané lambda služby, které chápeme jako služby, kde někde mezi těmi dvěma koncovými body je optoelektronická konverze. Nad touto optickou vrstvou, jak jsem říkal, je ta IP-MPLS vrstva, která opět je postavena na 100 gigabitech. V tomto případě se jedná o 100 gigabitový Ethernet. To se týká kompletně jádra a uzly k tomu jádru jsou připojeny rychlostmi nebo technologií 40 až 100 giga Ethernet anebo nějakými bandly 10 gigabitového Ethernetu. Na této vrstvě sítě provozujeme IP protokol v obou verzích, jak ve 4, tak v 6, a to v unicastu i multicastu obojí. Je to všechno v dual stacku. To připojení k infrastruktuře z hlediska koncové sítě je vždycky symetrické. Bez jakékoliv regulace, tedy mám na mysli bez regulace jakéhokoliv provozu, který nemá charakter útoku nebo charakter nějaké technicky iracionální záležitosti. Není tam prostě žádná věc typu Ferius, Policy a podobné jiné věci. Uživatel, který chce být připojen do té infrastruktury, může být připojen i redundantně s vyšším zabezpečením třeba do dvou sousedních uzlů té páteřní sítě. Na této úrovni tedy je k dispozici ta sdílená IP síť a nebo pomocí nějakého strukturování této infrastruktury buď vyhrazené okruhy, anebo celé sítě pro uživatele. Aktuálně používáme technologie Ethernet over MPLS anebo Virtual Private LAN Service. Na tom obrázku je vidět zjednodušené schéma té páteřní sítě, ze kterého vyplývá, že i na této úrovni je dostatečná míra redundance. Technologicky to navázání na tu optickou vrstvu je takové, že každý z těch P boxů v tom jádře je propojen vždycky se dvěma sousedními a PE boxy, to jsou ty žluté prvky, ty PE boxy jsou ty růžové, tak ty PE boxy jsou připojeny vždy alespoň dvěma P-boxům a to většinou jaksi nablízko v tom uzlu, ve kterém sdílí ten prostor a pomocí služeb té optické sítě k nějakému topologicky dalšímu blízkému. Důležité je externí propojení. Asi je jasné, že dneska jakýkoliv výzkum, jakoukoliv vědu neuděláme uzavření ve své zahrádce. Jediné, co funguje, je neustálý kontakt s kolegy a kolegy globálně. Takže
to je oblast, které věnujeme velkou pozornost. Aktuálně má ta síť externí kapacitu v souhrnu, jestli dobře počítám, asi 320 gigabitů. Je to v 8 směrech. Jedna z nejvýznamnějších odchozích cest je do té panevropské páteřní infrastruktury Jeanne. Další významná je do českého Nexu, která byla letos upgradeována a loni upgradeována, ale letos bude upgradeována na 2x100 gigabitů. Propojení externí na bázi přeshraničních optických vláken s partnery do partnerské sítě v Rakousku Akonet a partnerské sítě na Slovensku Sanet a vzájemná výměna dat, kdy my propagujeme prefixy Sanetu do českého Nexu, prefixy Akonetu do českého Nexu a naopak my jsme prostřednictvím těchto propojení propagováni do slovenského Internet Exchange SIX a do vídeňského Internet Exchange VIX. Na běžný internet v úvozovkách ten veřejný potom zbývá nějakých 2x10 gigabitů. Mimo to jsme přítomni v jednom z největších světových Internet Exchangeů v AMSIXu v Amsterdamu. A to je tak, jestli dobře počítám, všechno. Jo, a ještě partnerské propojení zase na bázi přeshraničního vlákna s polskou sítí národního výzkumu Pioneer. Tohle se týká té sdílené IP infrastruktury. Vedle toho jsme schopni pro uživatele i na mezinárodní úrovni nabídnout tedy vyhrazené okruhy v tomto případě o kapacitách řádu 10 gigabitů. Jsme součástí té globální infrastruktury poskytovatelů Lambda služeb GLIF, tak je to tady zmínil Erik Janbos. Jsme schopni tyto služby, privátní služby, protáhnout do té panevropské páteře Jeanne. Jeden z těch příkladů je propojení k urychlovači CERNu a jeho infrastruktuře síťové. Takže to je to, co se týká externích propojení. Celý ten setup té sítě má nějaká zásadní východiska, z níž bych tady chtěl vytáhnout nebo zdůraznit ta v té bezpečnostní oblasti. Celý ten setup je postaven na tom, že důsledně kontrolujeme zdrojové IP adresy na vstupu do páteře na základě standardů BCP38 a tam, kde to není možné provozovat ve strict modu, tak opravdu ručně nakonfigurovanými filtry. Páteř je chráněna automatickým mechanismem založeným na Quality of Service Rate Limiting Policy proti amplifikačním útokům. Navízíme pro uživatele, které jsou připojeni BGP protokolem Remote Black Holing jako službu, aby oni sami mohli řídit si provoz, který teče z páteře do jejich sítě, v případě nějakého útoku ho už té páteři zahodit. Celá sítě je pod bezpečnostním monitoringem, který je, jehož výsledky jsou notifikovány síťařům, kteří drží neustálou pohotovost 24x365 a oni jsou schopni pomocí těch monitorovacích systémů problém zanalyzovat a okamžitě provést protiopatření. V loňském roce jsme implementovali zatím ne ve striktní módu RPKI, tedy podepisování nebo validaci záznamů související s oznamováním BGP prefixů. Jak jsem říkal, pohotovost síťových specialistů je tam, v souvislosti s tím je tam online dohled 24x365 lidí, kteří sedí přímo na CESnetu u telefonu a u obrazovek s monitoringem. No a součástí toho je také spolupráce s bezpečnostním týmem CESnet CERC, který je vlastně tím logistickým zastřešovatelem celé té bezpečnostní oblasti. Sami sebe penetrujeme službami a testujeme se službami forenzní laboratoře a všechny a řada dalších prerekvizit v oblasti té síťové bezpečnosti nám bez problémů umožnila splnit nějaké standardy, které jsou nutné pro to, abychom byli součástí projektu Fénix na platformě českého výměného národního uzlu NIX.cz a získali
něco jako certifikát důvěryhodný operátor. Jaká je budoucnost, jaké jsou plány? My aktuálně připravujeme plán na novou generaci sítě. V našich úvahách jsme dospěli k tomu, že ta páteř v té další generaci bude 400 gigová, přičemž ta přípojná kapacita v těch uzlech bude až 100 gigabitů za sekundu. Cílem, takovým tou ideou je docílit vyšší flexibilitu rychlých portů na hraně sítě, aby jednotková cena byla přijatelná a bylo možno dynamicky měnit počet těch portů. To souvisí s tím, že čím dál tím víc organizací a uživatelských skupin té uživatelské komunitě disponuje zařízeními, které jsou schopny produkovat netriviální objemy dat a my potřebujeme obsloužit je v tom smyslu, že ta data dokážeme dostat do míst, kde oni ta data zpracovávají početně a do míst, kde ta data budou uložena. S tím souvisí také nějaká optimalizace propojení jednotlivých komponent infrastruktury, tedy jak té výpočetní, těch výpočetních kapacit, tak těch úložních a připojování významných uživatelských datových zdrojů, kde ideově počítáme i s tím, že v některých případech budeme aplikovat ten koncept Science DMZ ve spolupráci s tou koncovou sítí. To znamená, že přípojka toho zařízení, které je schopné generovat velká množství dat, bude realizována přímo na našem prvku ve spolupráci s tou vnitřní sítí, protože nemá cenu kvůli jednomu dvěma zařízení povinně upgradeovat v uvozovkách celou infrastrukturu univerzity. Dává smysl to vyvést pomocí samostatného fyzického propojení na hranu té sítě. Probíhá aktuálně diskuse s uživatelskými skupinami, kde, jak jsem zmínil, ty významné zdroje dat, tak nejde jenom o to, jak technologicky zajistit cestu, jak tyto zdroje by mohly efektivně sypat data do té páteře, ale jde o to často s těmi skupinami najít celý koncept workflow. Dohodnout se na tom, co bude z hlediska jejich potřeb optimální a nakalibrovat tak nikoliv jenom tu síťovou infrastrukturu, ale i ty další související zdroje výpočetní úložné, které máme. A v neposlední řadě budeme rozvíjet koncept automatizace v oblasti obrany a infrastruktury, abychom mohli odlehčit té nekvalifikovanější síle, kterou máme tedy správcům páteřní sítě. Takže tohle by bylo o síti. A teď přejdu k monitoringu. Co je vlastně cílem toho monitoringu? Cílem monitoringu je fakticky dostat tu infrastrukturu pod kontrolu, protože co, o čem nemáme informace, to nejsme schopni řídit. Abychom to mohli gramotně řídit, tak potřebujeme informace ve všech hierarchických vrstvách komplexní plošnou. Takže ty systémy, které provozujeme na úrovni monitoringu té vlastní infrastruktury, jsou ty klasické provozní dohledové a la Isinga na Geost. Asi většina z vás to provozuje taktéž. Kromě toho vlastními silami budujeme nějaký analytický systém, který nazýváme G3, který provádí periodický sběr dat ze všech prvků infrastruktury a schopen je vizualizovat interaktivně formou reportů a tak dále. A snaha je pomocí tohoto systému získat informace vlastně přes celou plochu, celé topologie a zároveň přes všechny vrstvy sítě. Další úroveň monitoringu je monitoring provozu. Ta je založena v první části na infrastruktuře měřících bodů, která je realizovaná hardwareově akcelerovanými monitorovacími sondami na externím perimetru té páteře. A z těchto sond nám vychází něco, co bychom mohli nazvat rozšířené netflow informace, které obsahují i informace o aplikačních protokolech. Nicméně v kritických situacích je možné skrze tyto sondy dostat kompletní vzorek provozu v reálném čase v případě nějakých specifických analýz, které je nutné provést v minulosti třeba v souvislosti s heartbleedem a podobnými zranitelnosti. S tím souvisí nějaký analyticky orientovaný kolektor a vyhodnocení anomálií prakticky v reálném čase.
Další složkou toho monitoringu provozu je systém VTAS, už tady byl zmíněný, který je naopak postavený na plošném statistickém, analytickém a bezpečnostním monitoringu a sběru dat prakticky ze všech uzlů té páteřní sítě plus ještě od desítek dalších uživatelů. Takže funguje to v té velké instalaci v páteři jak pro správu té páteřní sítě, tak pro řadu uživatelů. Ten systém stejně jako ten předchozí, ta infrastruktura těch měřicích bodů je schopná notifikovat do systému sdílené obrany, jako je třeba Varden, Mentat a tak dále. Kromě instalace v páteře je tento systém taky instalován v mnoha sítích uživatelů pro jejich lokální použití a jedno, jestli jsou to konkrétní organizace nebo síťové celky nebo v rámci nějakých rozsáhlejších projektů. Těch instalací už dneska je celá řada. Když to celé shrnu, tak kromě těch systémů, které jsem zde již zmínil, provozujeme infrastrukturu honeypotů, infrastrukturu IDS a IPS systému a podobně. O tom vám nebudu říkat ani kde jsou, ani jak jsou rozprostřeny, ani kolik jich je. Ale naše snaha je mít komplexně pokryty všechny vrstvy tím monitoringem a celou plochu, je-li možné, a v extrémním případě, aspoň na tom perimetru sítě, mít k dispozici pro analýzu schopnost vyhodnocení veškerého provozu v reálném čase. Ta budoucnost v této oblasti, když bych rozdělil na monitoring infrastruktury a zase monitoring toho provozu, tak budeme muset adaptovat ty systémy na tu budoucí část, budoucí generaci té síťové části. Tam je otázkou, jestli telemetrie nově hodně propagovaný systém monitoringu bude dostatečně zralý, aby nám poskytl veškeré informace, které z té sítě sbíráme. Jestli tam bude nějaká kombinace zase s SNMP měřením, jako je v současné době. A na té úrovni provozu, jak jsem zmínil v souvislosti s tou sítí, tak budeme chtít povýšit tu automatizaci té obrany v oblasti těch detekčních nástrojů, být schopni v kombinaci s nějakými nástroji, které máme na ovládání sítě pomocí, nebo toků v síti pomocí BGP FlowSpec, zautomatizovat zahazování toho evidentně nevalidního provozu. A co se týče nějakých klíčových částí infrastruktury, jako jsou třeba výpočetní zdroje naše nebo úložiště, tak aplikovat selektivní a specifičtější, striktnější monitoring těchto komponent. No a co se týče té úrovně služby monitoringu vůči uživatelům, tak se posouvat, to je taková nabídka, jaksi formou služeb blíže k těm koncovým sítím, protože všechny problémy, které monitorujeme v té páteřní síti a na té evropské úrovni, v čase vždycky mají zárodek v něčem zanedbatelném, co se děje v té koncové síti. Tak to je z mé strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. Máme pětiminutový standardní čas na dotazy na kolegu Košňara. Jinak samozřejmě, tak jako ostatní přehledové přednášky, které dnes slyšíte, tak jsou základem pro zítřejší den. To znamená, problematice sítě z tohoto pohledu bude věnováno zítřejší dopoledne v tomto sále. O sítě ještě uslyšíte v dalším příspěvku a to bude zítra odpoledne v tomto sále. A jestli můžu vyzvat, jsou tady určitě zástupci uživatelských skupin, které vědí, že budou mít nějaké zajímavé zdroje dat nebo budou potřebovat nějakým způsobem nová workflow pro zpracování dat, které vytváří, tak vás prosím využijte té příležitosti, že tady jsou lidi ze všech oblastí, které dneska děláme. Jsou tady sítěři, správci páteřní sítě, tak neváhejte nás oslovit. Jako čím dřív se začneme o těch věcech bavit, tak tím dřív máme naději, že vymyslíme něco kloudného a máme šanci to zahrnout i do těch plánů pro tu architekturu té sítě, tak aby to dávalo celé komunitě smysl. Protože bez vás se to udělat nedá. Děkuji. Tak ještě jednou se ptám, jestli jsou v tuto chvíli dotazy v sále.